opět Inda od značky Arterix, Inda Atom. Toto je bunda, která je koncipovaná jako střední až první vrstva. Bunda je plněná materiálem Roloft, vnitřní kapsa. Je to vlastně bunda, která má zaručit komfort, teplný komfort. Absence veškerých silných švů. Je to docela tenoučký, nicméně je v tom krásný teplo. Mám to tím akorát takhle tričko a je to paráda. Samozřejmě přesto dávám ještě potom další bundu, když je potřeba. Zase velikánská kapuca. Dá se upravit různým stažením. Bunda je opatřená nějakou povrchovou úpravou. Zase nepřijímá vodu. Samozřejmě je to vodě odolná povrchová úprava, ne vodotěsná. Samozřejmě, když se člověk stoupne pod vodopád, tak asi za chviličku promokne, nicméně nějaký deštíček nebo sněhová přehaňka ho nemůže rozhodit. Bunda je šitá tak, že je o něco kratší než bundy, které jsou přes ní, v tomto případě Zeta. Jak samozřejmě může to být alfa, beta a nebo jiná bunda. Nemusí být ani od nějakého artery, nicméně na to je to vlastně dělaný. Kapuci jdou pěkně do sebe. A člověk je vybaven i do poměrně extrémních podmínek. Takže tolik asi o oblečení od firmy Arterix, membránového oblečení z materiálu Gore-Tex prošel.